Den 490. Tento den se objevilo mnoho novinek z východu. Především se objevily další informace o úspěšné ukrajinské operaci podél kanálu. Protože Rusové pochopili, že je jen otázkou času, kdy Ukrajinci dokončí to, co začali na západ od kanálu, tak zaminovali přístupy ke svým pozicím. Každá linie stromů se tak stala mocnou obrannou linií, k jejímuž překonání bylo zapotřebí spousty příprav. První, co Ukrajinci udělali, bylo vyčištění několika cest přes pole použitím speciální nálože z povzdálí. Dále Ukrajinci použili 3 BVP k přiblížení a potlačení nepřátelské palby. Jak vidíme, Ukrajinci využili pouze jednu z vytvořených cest. Vytvoření více cest je nutné z několika důvodů. Prvním z nich je zmást nepřítele a přinět ho k panice ve snaze na poslední chvíli určit, kterým směrem se útočné jednotky otočí, ale hlavně rozptýlit nepřátelskou dělostřeleckou a minometnou palbu. Útok byl poměrně krátký a první obranná linie byla prolomena bez překážek, proto Ukrajinci okamžiky začali tlačit dál. Dalším cílem se stala rozsáhlá síť zákopů, vzdálená jen několik set metrů od nově dobytých pozic. Po překonání vzdálenosti a vstupu do prvních zákopů se Ukrajinci zapojili do bojů zblízka. Soudě podle záběrů měli Ukrajinci absolutní taktickou výhodu už jen proto, že měli k dispozici bezpilotní letouny. Jak se dalo očekávat, orientace uvnitř sítě zákopů je nesmírně obtížná, protože jde fakticky o labyrint. Při pohledu zhora se však složitost snižuje prakticky na nulu. Ukrajinští dronoví operátoři průběžně informovali vojáky na zemi o počtu ruských vojáků před nimi, o pohybu těchto vojáků, o tom, kolik kroků jsou od nich vzdáleni a zejména o tom, kdy Rusové nabíjejí. Skupina Rusů, která začala současně dobíjet své zbraně, byla okamžitě zabita. Brzy se ruští vojáci, kteří byli odříznuti od zbytku, začali zdávat, zatímco další ruští vojáci se snažili utéct tím, že překonali kanál a dostali se do jiných ruských pozic oddělených vodou. Největší zprávou však je, že Ukrajinci zajali velký počet ruských vojáků v kapse u Klisčijivky. Zde je hlavním cílem Ukrajinců prolomit ruskou obranu v Klisčijivce a začít obklíčovat Bachmut z jihu. Minule jsme informovali, že Ukrajinci vyčistili poslední stromořadí před hlavním ruským opevněním, čím se zároveň otevřel přístup do lesa. Protože nemá smysl okamžitě se vrhat na nejsilnější ruské pozice, rozhodli se Ukrajinci rozvinout svůj úspěch dále v lese a podařilo se jim dosáhnout jeho hlavní části. Tento den ukrajinský voják z 24. útočné brigády hlásil, že zaznamenal, že ruská výsadková rota ztratila spojení s ostatními jednotkami. Ukrajinci provedli klešťový pohyb, že postupovali od zahrad v Bachmutu a nově dobitého stromořadí. Ruští vojáci se tak velmi rychle ocitli v kapse. Brzy jim ukrajinští bojovníci nabídli, aby se vzdali, a někteří vojáci to dokonce zveřejnili na sociálních sítích. O 4 minuty později další ukrajinský voják oznámil, že se ruská výsadková rota vzdala. Celkově lze říci, že Ukrajinci jsou ve svých plánech i nadále velmi flexibilní a snaží se využít všech příležitostí, které na bojišti identifikují. Takto rychlá reakce na zprávu o chybějícím rádiovém spojení ruské předsunuté pozice umožnila Ukrajincům zachránit spousty životů, o které by jinak přišly při přímých útocích na tyto pozice. Bohužel pro Rusy byla tato pozice rychle ztracena a ruská kontrola nad lesem se ještě více otřásla. Pokud bude současný trend pokračovat a Ukrajinci les zcela vyklidí, hlavní ruské opevnění na kopci už nebude kvůli dostatku zásob tak výhodné. Vypadá to, že Ukrajinci tuto síť zákopů před hlavní konfrontací co nejvíce podkopávají. Děkuji za sledování a uvidíme se u další reportáže.